Nazdar lidi, já jsem naposledy v Ostravě byl v lednu nebo v únoru na výstavě Lumíra Žemly a hodně mě zaujalo, že jsou uzavřené Svinovské mosty. Tady ty opravy furt pokračují. Když se podíváte, tak to tu vypadá takhle. A je tu plno dělníků a lidí, kteří hejbou rukama a nohama, takže se tu opravdu něco děje a je to tady mazec. Lidi, mějte se a čus.